Ústecká krev chutná karamel. Moravská chutná mnohlícká, moje jediná krev. Mala by voce. Byl to, vy jste viděli tu fotku, kterou vlastně na mě nabělo asi 15 lidí. Ne, byl to bylo asi 10. A potom jsem psal to. Potom jsem psal ferovku s Oftikem. Ale docela šedou, takže to, že si vymýšlí, že jsem ti kousal, nebo co vy to tam děláte. A ten teleskop a ten boxer, ten jsem k sebe měl. Akorát jsem ho nestihl ani vyndat, když někdo more z těch 10 lidí tam na mě skočil kopačkou přímo do hlavy more, začal to mi tam ládovat more asi do 40. No a když jsem si dal hoftik, když jsem si s hoftikem férovku, Mrdat or chasing. Každý si z toho dějte název svůj. Gang! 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 G